skáčeš do ty prohlubeniny. Jo. Až do ty prohlubně skáčeš. No. Jo. Předním kolem. Když nebude vidět, jak to stopní. Ona stejně jako ty skáčeš. Ale to musíš tě odrazit. Jo, úplně samě. Ty vole, to Lukáš je hrozně napředí. No dochlu, říkáš. Jsi se posral v kyně. Lukáš jede strašně na přední kolo. Teď jsem musel skočit dál, protože jsem cítil na zadku to děuru. Co? Když jako letíš, tak jako rád v sobě. Jdeš tam na prdel. Jo. Já tam mám stránku, ne, jsem si založil. Taky? Ale jako, já tam nedávám, no. Jenom prostě oblíbený, ne? Abych to jako nahledal. No jasný. Cross Dachl jede. Do prdelky sluníčko. Takovou tomu slunci vidím kulový.
Chudák Dacho. Na jedničku, ty kráso. Co zabije? A to je to jenom Dacho. Trojka mu to neutáhne. Fešný motorky. Kawasaki. Racking. Jo. Dacho. Java. Kam s tím jí?